Dominik Hašek. Přemýšlím, jestli nestačí říct legenda. No ne, tak můžu začít. Dvojnásobný vítěz Stanley Cupu, 6x trofej pro nejlepšího hráče NHL, 2x trofej pro nejužitečnějšího hráče NHL, jako jediný brankář v celé historii. V Česku 5x vyhlášen vítězem ankety Zlaté hokejka. V roku 98 se stal vítězem ankety hokejka století. Kolik máme času? V roce 2014 do hokejové síně slávy. V Torontu jako první Čech a tak dále a tak dále. To je slušná kariéra, ne? Děkuju. Tak ta kariéra. Tak oni tak ta kariéra byla dlouhá. Já znám dlouhých kariér a úplně prázdných. Samozřejmě, já myslím, že nejdůležitější nejsou ty trofy, ale že člověk to, co dělal, že to, já rád používám slovo, v mém případě miloval. A že jsem si to užíval se spoustou spoluhráčí, spoustu lidí. 10 let víceméně jako kluk. V 16 jsem začal hrát, i když že jo, za totality nemůžu říct profesionálně, ale už za ty dospělý, takže de facto profesionálně od 16 do 46 a tím hokejem jsem prožil strašně moc, prožil strašně moc lidí a zažil i hodně krásných úspěchů. No, nás ten hokej taky bavil, když to hrál, my se můžeme podívat na pár. Můžete si vybrat asi tak... Oni křičí, jako by měl padnout gól, jo. Naopak žádný nepadne. To je to taky specifický. Já občas křičej gól, jo, ale nikdy není. To je neuvěřitelný. No ten... A nebyl. Ty jsi musel ty protivníky strašně to štvát. No, takhle neporazitelný brankář. A tak ono, když se pak vyberou ty highlighty, jak se říká, no tak oni z toho vytáhnou to nejlepší. Většina těch zákroků teda je... Já vím, že tady nejsou všichni experti na hokejovýho brankáře, ale většina těch hezkých zákroků došla k tomu, že už jsem se dostal do pozice, v který bych neměl být. Takže no, kdybych byl v té dobré pozici, tak bych nemusel vytahovat nějaký takovýhle zázračný zákrok a dobře bych to vybrusil, byl bych tam celým tělem, akorát, že to by asi nebylo tak zajímavý pro lidi a nikdy by se to neukazoval. Že to byly vlastně nepodařený zákroky. No, v zásadě to tak je, že ten hráč mě přesvědčil, že bude dělat něco úplně jiného. Já jsem udělal něco. Dostal jsem se do špatné pozice, ale pak se něčím mrsknul tělem nebo rukou, nebo jsem se otočil a zachránil jsem to. Takže opravdu přesně to je tak, že ano, většina těch zákroků, který jste viděli, tak jsem se dostal do pozice, v který jsem vůbec nechtěl bejt, ale jaksi jsem to ještě dokázal zachránit. A to bylo vědomí, nebo tak? Už pak tam řekl, některý ty věci... Udělá chobotničku, říká snad něco... Tam nebylo čas přemýšlet, jak to udělat, tam to člověk má zautomatizovaný, nějak jsem sebou mrsknul, ale na druhou stranu je potřeba říct, že ono to je, taky jsem ty věci trénoval, takový to otočení z jedné strany na druhou tím tělem. No, hodně tréninku to stálo taky, no. Mm-hmm. Jinak já dodám, v NHL odchytal 735 zápasů, z toho 389 vítězných, takže že bym tak jako často neviděl. Těch highlights by se dalo najít hodně, těch bodů. Mimochodem, viděli to někdy děti? No tak Dominika tady, jestli nepletu, byla. Ta byla, no. Ale jestli jako vědí, jak mají jako šikovního tatínka. No tak já mám malýho syna, který mu je rok a čtvrt, takže ten teprve s hokejem začne. To je nepravděpodobný, že on by to věděl, navíc nikdy neviděl ani brankářským, ani hokejovým jiným. A děti samozřejmě s námi byly v Americe, takže... Já vím, že syn, když mohl, tak nevynechával hokej. Dcera samozřejmě byla mladší. Pro ní hokej nebo sport není úplně číslo jedna, když taky pak dělala volejbal.
Takže oni tu kariéru se mnou prožívali velmi, myslím, a viděli hodně mých zákroků, no. Já jsem si říkal, že to nebylo pro ně těžký mít takhle jako úžasného tatínka, jenom jsem tady vyjmenoval pár těch slavných okamžiků. No, tohle to je otázka ne pro mě, ale pro ty děti, aby řekli, jestli to pro ně bylo těžký nebo nebylo těžký. Tatínek s maminkou se pro ně snažili udělat to nejlíp. Samozřejmě, že speciálně u syna asi tam to je daný, no. Že já to slyším teďka zase, no. Klukovi je roka 3 měsíce a už má brusle a taky to bude hokejista, bude chytat. A já vždycky koukám a říkám, no to jako rozumíte. Já jsem se na to ptát nechtěl, když už o tom mluvíš, bude? Tak 1,5 roku to už je skoro, co? Nejvyšší čas. To je jak z toho seriálu, jak se jmenuje Lajna, nebo kde to bylo, jak ještě, jestli břichu už měli brusličky. Ano, ano. No, to je to poslední, co mě teďka zajímá. Jako to vůbec mě taky nikdo, moje rodiče mi taky do toho nenutili mimochodem, abych byl hokejistou, abych byl brankářem. Prostě to přišlo samo. Já si pamatuju, že jako když jsem byl ten maličkej kluk, teda opravdu ty 3-4 roky. Pardon, můžeme se podívat, jak to vypadalo, abych vám to dokumentoval. No to se rád podívám. No to mě jsou asi 4, no. Takže malýho Dominika nikdy nenapadlo, že by si vzal hokejku nebo balón a že by kopal na někoho nebo že by na někoho střílel. Vždycky to bylo tati, tady máš hokejku. Nebo děda byl, já jsem si stoupnul do dveří, tady máš tenisák, tady máš hokejku a kleknul jsem se a chytal jsem. Takže... Proč chytání? Proč nedávat góly? No, to si bych nikdy nechtěl dávat góly, vždycky si chtěl chytat ty střely na branku. To se mi právě přesně moc ptáš, prostě to muselo být ve mně. Mě to nenapadlo. Jako říkám, jako malýho kluka, že bych chtěl dát góla. Já jsem prostě říkal, tati, tady máš balón, děda, že jo, na chatě, prostě tady máš balón. Já jsem ho vzal ke stromu, jedna tyčka byla strom, druhou jsem si sundal bundu, to byla druhá tyčka. A děda mě třeba 2 hodiny kopal, dělal si ze mě legraci, že jsem brankář závora, než se složím, to už jsou takový speciality. Ale já si pamatuju, že mě nenapadlo, ještě si pamatuju, když mě byly ty asi takhle, no ne, zpětně ta fotka, jak jsem ji viděl, když mě bylo 4 roky, řekněme, tak tam byly takhle dveře v kuchyni a tady byl přesně, jak máš ty stůl, tak tady byl sporák a když děda to dal na mou levou nohu, tak jsem vždycky kopal babičku do kotníku a vždycky jsem to chytil, takže to si do dneška pamatuju, jak babička připravila oběd, Dominik byl v těch dveřích, no a děda s tím pižlátkem na mě střílel a no, takže to byly moje úplný začátky. No je tak moc, se tam člověk tolik to nezadechá v té brance, ale... Jako v tom útoku, ale to bylo nebezpečné, jako já vím, že jsme my kluci chodili hrát někam na ledovou plochu, tak nebyly betony, nebylo nic. Jít do branky to bylo za trest. No, tak no. Ještě něco taková maličkost. Já pocházím z Pardubic. Ano. Kdo pochází z Pardubic, tak prostě to je hokejový město, takže mě to všechno hrálo jaksi do not, jo, protože Pardubicí byli ty velký kluci, kteří tam už byli na tom stadioně. Já jsem tam s dědečkem, protože táta pracoval jako horník v Příbrami a jezdil vždycky domů od pátku do neděle, většinou přesně byl pryč a jako malej kluk děda mě bral vždycky na hokej. A přesně vím, kde jsme seděli, nevznám teda to místo, ale vím přesně na tom stadionu, kde to přibližně bylo. A děda měl sako, nosil, se domnívám, a tady měl takový ten velký kapesník, ten bavlněnej. A vždycky, když Pardubice prohrávali, tak já jsem celou 3. třetinu probrečel a cestu domů. Takže to si do dneška pamatuju. No a stal jsem se tím brankářem, co byl ten dotaz. Jasně, bolo to, ale já jsem, tady jak jsem s tatínkem, tak si pamatuju. Ježišmarja, když to dáte zpátky, já si do dneška pamatuju, jak jsem sebou říznul, nějaký kluk na mě jel, já jsem to chytil do kolena, ten puk, no to je ono. Ne táta, ale nějaký kluk. A on samozřejmě nezved to, vůbec to nezved, ale Dominik samozřejmě furt byl v této pozici a dal mě do kola, já se do dneška pamatuju, a ono to bylo, já tam brečel. No, a říkal jsem mámě, on to zvednul, to je to, ne to. Ale on to samozřejmě nezvednul, no, ale dal mě do kolena, takže to si ještě pamatuju. A tady tehdy nebyly určitě žádný. Ale tohle jsem s tátou, to je na maťáku v Pardubicích. Pak, když jsem se přihlásil do Pardubic, do hokeje, táta, když mě poprvé vzal, tak... To bylo Evžena Musila, tak táta mě koupil betony, měl jsem ty šlajvky, tyhle ty brusle, jako víte, na kličku. Mm-hmm. Ta fotka mám, mohl jsem ji přinést, ale prostě ještě nemám nic tady. Tady jsem měl jenom helmu, takže na obličeji nebylo nic. Rukavici mě taky tatínek koupil, ale vyrážečka, hokejku mě taky koupil nějakou dětskou, ale vyrážečku táta udělal ze svý rukavice, tady vyříz filc a nějak to tam
A tady byly dvě zavařovací gumy, takový, jak se dávají ty zavařovačky. Mm-hmm. A to připevnila tu rukavici, já tu fotku mám, takže ta vyrážička byla z tohohle takhle udělaná, z toho filcu a z té jeho rukavice. A tak jsem šel na první trénink a odchytal jsem s ním celou sezonu s tou helmou, bez toho. A je třeba říct, že mě bylo 6 let a ti kluci ještě málo, kdo komu se podařilo ten puls zvednout tenkrát. Jo? Naštěstí. Takže jsem se bát nemusel a pak už jsem chytal rok s maskou a potom s tím košem. A, takže v tomhletom směru se mě zranění vyhejbala a dochytal jsem víceméně se všema zubama jako brankář, protože jsem tady měl tu. Já jsem si říkal, že teda ses musel nebát jako dítě, pak jsem naštěstí našel, že i takovýhle člověk se občas bál, třeba Široka v podání Jana Třísky v seriálu Záhada hlavolamu. To se sprej bál. To mě uklidnilo. Jsi musel číst někde asi moje autobiografie, já si to pamatuju. No, když napíšeš knížku, to víš, to je těžký. Ale to se, ne, ale ne, mě se líbí, když někdo takhle něco vytáhne a člověk už to úplně zapomene. Vůbec, už bych na to zapomněl. Ano, já si do dneška pamatuju, že si to připomněl. Jak moje povinnost jako 7-8letýho dítěte bylo vynášet koš. Ano, no. Teď si na to vzpomínám. A když byla zima, že, a já jsem musel projít dolů. A na druhou straně byl takový okýnko na dvorek a tam bylo takovýhle, nebo dveře na dvorek a bylo takovýhle okýnko. Ano, já si do dneška pamatuju, jak jsem vždycky se bál, že z toho okýnka na mě kouká ten Široko. Teď se na to vzpomínám. Ano, a to tak nějak od těch 7 do těch 9 let jsem se toho hrozně bál. Vždycky jsem vyběhl s tím košem a vím, že kvůli tomu jsem nezamykal dveře a pak a paní domácí to hlásila mámě, že nezamykám dveře a já jsem jeden z těch zamknul, protože jak jsem zavřel, teďka jsem se bál otočit, zamknout ty dveře. No, jasně. Prostě jsem jenom zavřel a utíkal jsem po těch sorech do prvního patra nahoru, a, aby ten Široko prostě nebo, mě ne... Teď jsem si vzpomněl. Záhada hlavu, možná starší roční vysvětli. No ne, on byl strašidelný, on měl tu masku bílou, že jo, v tom seriálu. Zahrála mu podle Foglara, někteří si pamatují, který mi přes 50. A ten byl děsivý. Ještě něčeho se zbál takhle? Ne, jak ne, puku, no tak, takhle, puku, jak se to vezme, jo, protože přece jenom už jsem chytal v té době, kdy už byly masky, což je fantastický, opravdu jsem měl dobře chráněný obličej, když jim ty brankáře z těch 60. let, jak vypadal ten jejich obličej, jo, jak těch spoustu jizev a tak dále, to jsem rád, že už jsem tuhle generaci jako jenom viděl z fotek. Ale furt pořád, jako, když se vrátím do té doby, tak já vždycky říkám, že když jsem začínal hrát, už jakoby ten trošku prof... Už jako když jsem začal hrát za Ačko, ještě jako když bylo těch 15-16, tak opravdu tady na ty ramena, ty lokty, kdybych si vzal 3 svetry, tak to bylo skoro stejný. Jako to opravdu bolelo, opravdu si člověk musel dát pozor, že tady ty klíční kosti, to bylo tak... Dneska ti kluci, nebo když já už jsem potom hrál díl, ke konci mý kariéry, tak už se vlastně ty brankáři vůbec nemusí bát. Je to úplně co jiného, opravdu tam se nemusí bát stát proti tomu puku a že je to někdo trefí. To je taková náhoda, jo. Ale opravdu tenkrát jsem si dával, hlavně na tréninku, v zápase na to nebyl čas. Ale pozor, abych to chytil do té ruky tak, jak mám, a ne, že bych to tady náhodou tím loktem měl vyrazit. Uf. To radši nechat padnout do branky, chápu. No. Ne, ale ty vedle toho, že jsi strašně intenzivně trénoval, ses velmi dobře učil. Mimochodem jsme zmiňovali tvoji dceru, která tady před časem byla, a Dominika, která má kapelu, We Are Domi. Jak jsi na tom byl se zpěvem? No, se zpěvem jsem, jako jsem mě bavila vlastivěda, dějepis, zeměpis, a tělocvik, ale co se týkalo takového kreslení a hudebky, tak tam to bylo velmi slabé, řekněme. Takže, ano. Takže, co to znamená, to velmi slabé? Tím chci říct, že Dominika se v tomhletom směru, ten talent nemá ode mě v žádném případě, to je nepravděpodobný, ten hudební. A já si zase si pamatuju, že nějak v té 7., 8. třídě, 6. Jo, to je ten druhý stupeň, když ano. Jako... Vždycky rodiče říkali, musíš mít vyznamenání, aby ses dostal na školu. Takže jsem o to bojoval, někdy bylo, někdy nebylo. A hudebka právě byla takový ta zlomová známka, že jo, jestli budete mít 5 dvojek, nebo 6 dvojek, 6 jedniček, nebo tak, jo. A já si batu, že vždycky jsem to měl Ježišmarja, já si vzpomínám, teďka si zase vzpomínám. To nevadí. My jsme zpívali celá třída v 5. třídě, jako ten sbor, že přijdou rodiče. A mě to hrozně, tak já byl hrdý, že jsem v tom
to nebyl sbor, to byla ta třída, že jo, nějaký vystoupení. Třídní sbor. A mě učitelka řekla, Dominiku, otvírej jenom pusle, nespívej. A pak teda, pak to jsem bolí, teda, víc, ale pak kuchem. Jsem, já byl hrozně zklamaný, ale pak jsem měl rád, že to řekla ještě jednou klukovi, tak jsem, tak jsem nebyl sám. Už si nepamatuju, jak to potom, asi jsme zpívali, že jo, pro rodiče, nebo na nějakým školním to. Takový to, dým s továrem a houfy děti nad pískem, tisícem věcí, život rozkvétá. Nemůžu zpívej. Dobrý, jo, jest to, no. Ne, člověkovi najednou to přijde, ta myšlenka úplně si něco vybaví. No a za kolik to teda bylo, ta hudebka? No ta hudebka většinou byla mezi jedničkou a dvojkou a vždycky učitelka mi řekla, když se ale naučíš noty a tu písemku zapíšeš za jedna, tak ti dám jedničku. No a rozhodovalo se v té písemce a většinou jsem se naučil ty noty. Já vím, že tohle věta, nota celá je první, druhá, třetí, čtvrtá, pak je půlová, myslím, první, druhá, čtvrťová je na jedna a pak myslím, bylo no osminová je nějak první, druhá, no. Dal bych to ještě dohromady. No ne, já... No nevím, jestli to bude za jedna dneska, ale... Tak ono už je pár let od té doby, ale z té písemky jsem většinou dostal jedničku a nakonec se to velmi často projevilo a byla to ta zlomová známka, jestli dostal vyznamenání nebo ne, takže to byl takový, když to z toho kreslení, tak já, když už jsem teda u toho, ale jsem se rozpovídal, tak si do dneška pamatuju, jak v šestý třídě mě učitelka řekla, že mi dá trojku. Zkreslení. Jediný, já jsem se vždycky hlásil po té hodině, že se beru všechny výkresy. A já jsem se tak styděl, ale co jsem se hlásil dobrovolně. A já jsem šel po té třídě, protože jsem věděl, že ten můj výkres je tak hrozný, že jsem se hrozně styděl. A já jsem se přihlásil, abych to mohl všechno sebrat. A jak jsem to sebral, tak jsem tajně, než jsem to té učitelce dal, tak jsem ten můj výkres schoval, aby mi ho někdo sebral. Hodil jsem ho do koše a dal jsem ji tam. Prostě já jsem se za ty svoje výkresy tak hrozně styděl, že jsem se prostě přihlásil, abych to sebral a ten můj, no opravdu jsem se styděl za ty svoje výtvory z toho. Že, takže jsi nebyl klasifikován z toho tehdy, ne? No tak někdy se stalo, že to měla sebrat nějaká spolužačka a to pak tam dala ten. Ale do dneška si byl, jak jsem ty moje výkresy tajně házel do koše, aby to ta učitelka nemohla oznámkovat. No, ty by byl dneska krásný. V šestý třídě, teď nejme si v pololetí nebo na konci roku, řekla učitelka, dám ti dvojku, ale musíš nakreslit dva šálky v retrospektivě, no prostě za sebou. Jasně. A já jsem šel domů a s maminkou jsme doma kreslili ten obrázek, já jsem ji ho dal a ono to už bylo, než byla ta konference a ona prostě mi to přines někdy, než byla ta konference a ona měla dvojku, no. Takže to si pamatuju, že kreslení, a to hudebka mě ještě bavila, ale to kreslení. Dva šálky já jsem se tak hrozně, já jsem se, no za sebou, jakože jsou. No já to chápu, no. To je perspektiva. A tak to se mohlo... Já jsem se tak styděl za ty moje výkresy. A to se pak mohlo hodit v tom hokeji, ne? No to se nehodilo. Perspektivně vidím tamhle. Takže to je taková moje vzpomínka na to kreslení, na tu školu. Jinak tam byly předměty, které mě bavily a v kterých jsem se hrozně těšil. Úplně nejvíc byl dějepis, ten mě hrozně bavil. Tam mi zas nedáviděli všichni spolužáci, protože moje největší písemka byla, když byly data. Mě bavily písemky z dat a všichni moji nejlepší kamarádi kluci to nenáviděli úplně a já jsem se na to těšil, takže jsme se takhle špičkovali. Já jsem, toho si měl vždycky jedničku, prostě data, to Dominik věděl před naším letoboštěm, přesně to datum, kdy to bylo, mě to prostě bavilo. A moji spolužáci z toho většinou měli za pět. No, takže nám to bylo takže obráceně. No. Ale vedle to ještě takovýhle dobrý sportovec. Ne, jak jsme říkali potom, v 16 zápas 18 nejmladší reprezentant v historii Československa. Pak přišel rok 97 a přesto navzdory takovýmhle úspěchům se našli novináři v zámoří, a třeba Jim Kelly, kterým se jako tvoje výkony úplně nepozdávaly. No, my jsme měli konflikt, no, to je takový... Ale mně se to líbilo, jak jako jsi mu jenom upravil ten jeden konflíček. Jo, no tak jako člověk, tenkrát mi bylo jenom 30 a něco, no. A no člověk, tak to jsi ještě nezval. A člověk byl takovej, že jo, v tom... Když je člověk ve stresu a v těch emocích, pak ho to třeba mrzí, co v tu chvíli udělá, že reaguje na něco až příliš emotivně, no. Ale já se ho pamatuju, no, jako... No, chytil jsi ho pod krkem a ulítnul mu knoflíček. Ale nic jsem mu neudělal, chytil jsem ho pod krkem a tak jako jsem mu trošku říkal, něco jsem mu řekl, no. Ale nebylo tam žádný víc násilí a já jsem to odnes nepříjemně... Já jsem měl svým způsobem štěstí, protože já jsem byl zraněný a on mi napsal, že si miluju zranění. Takže já jsem dostal 3 zápasy a než jsem letěl do toho New Yorku, jako na tu, jak se mu říká, disciplinárku,
Tak jsem šli k doktorovi a ten mě řekl, že jsem zdravý. Já jsem samozřejmě zdravý nebyl, protože s tím kolenem se nemohl chytat, ale dostal jsem ty 3 zápasy a za tu dobu jsem si to koleno jako dal dohromady, takže ono to akorát tak vyšlo, že když jsem... To je dlouhá historie, já to zkrátím. De facto 3 zápasy jsem byl nemocný a pak jsem se mohl příští rok vrátit od prvního zápasu. No. Jsou to takové věci, které se v kariéře stávají někdy, ale neměly by se stávat. No, ale člověk, když to prožije, tak se potom zpětně má nějakou zkušenost, musí se k tomu nějak postavit a řekněme, a podle toho se potom chovat, jak má. No. Já jsem to vytáhnul úmyslně, protože to bylo v roce 97. Ten novinář nevěděl, co za rok přijde. Tak on to byl nejrenomovanější novinář Buffalo, ale no, tenkrát co napsal, mě hrozně naštvalo. To chápu, ale ono taky v české reprezentaci tehdy málo kdo předvídal to, co se stane. My tady máme kratičkou ukázku, protože ono je to čtvrtstoletí za pár dní. Pokud ne, jsme tam! Nejslavnější výskoky. Turnaj století od té doby, pokud vím, tak ty říkáš, že věříš na štěstí, že bez štěstí by nebylo Nagano. No tak štěstí k tomu patří, jenom když si vzpomínám na to, tak to byla taková doba, já jsem skákal a furt tam ještě kluci byli zablokovaný dýřka, když se tam dostali a pak na mě skočil Martin Straka a úplně mi tady to pravý koleno podlomil. Přečte, ale blbý. Ne, na poslední chvíli jsem mu ještě stáhnul pod sebe. A spadl jsem jakoby na zádek a na záda, jo. A takže bylo to jen tak, kdybych ho nestačil stáhnout, no tak jsem ho měl natažený nebo ještě něco horšího a už bych to v finále chytat nemohl. Takže to si pamatuju z tohohle toho momentu. Takže tam, kde my se dojímáme, ty cítíš bolest. Já jsem tu pravou nohu jsem nestačil stáhnout včas, ale ještě na poslední chvíli jsem ji tam stáhnul, takže mě ji jako nezvrtnul, řekněme. No, jaký štěstí, no, tak trochu štěstí je potřeba, no, ale na druhou stranu je potřeba být jaký dobře připravený, mít formu, jako jsme měli my v tom Nagánu, mít vynikajícího trenéra, vynikající partu, a když se ho dá dohromady, tak a trochu štěstí, když tomu ještě máte, no tak pak to dopadne tak, jak to tenkrát dopadlo. No, ale měl jsi na tom velkou zásluhu, na tom se shodovali všichni, dokonce Slavomír Renner říkal, Hašan najednou začal bruslit s manšaftem, začal strašně makat a najednou se u těch 20 hráčů něco zvrtlo a celý manšaft začal pracovat. Šel příkladem, většinu týmu zvednul, hráči na ně koukali, byli překvapeni, co to dělá. Tak já bych řekl k tomuhle tomu, já když někdy slyším, mě by zajímalo, kdy to řek. Jo. No tehdy nějak. No teď, takže ono po těch 10, 20, pardon, je to už dlouho, no. Oni se ty story jakoby tak bobtnají. Já, když se některé věci dozvím o sobě, a já tak říkám, no takhle to, jo, že ty věci jaksi se zvyšují a dělají se jiný, než úplně byly. To musí říkat legendou. Ale že jsem měl formu, to je pravda. Já jsem naopak, já jsem měl velmi špatný start do sezony. Ono to právě bylo s tou suspendací, jak jsme tam mluvili, ono se to trošku přelilo do další sezony. Já si dodnes pamatuju, jak Ivan Hlinka s Frantou Černíkem přijeli do toho, do Buffalo, já jsem chytal nějaký špatný zápas. I když už jsem měl hrozně špatný začátek sezony, asi nejhorší v životě, už jsem byl právě ten Jim Kelly a tak dále, psali, že moje jediná síla nebo hodnota je v tom, aby mě vytradovali někam, aby měli za nějakého jiného hráče. Lidi na mě pískali a to se psal říjen, listopad. Zrovna tam přijel Ivan Hlinka a to už jsem začal chytat líp, ale prohráli jsme s New Jersey 3-2. A já byl jako i zklamaný po tom zápase a on tam čekal a Ivan tenkrát byl kuřák. A oni ho nějak nepustili do kabiny, on tam čekal, už tam byl s Ríšou Šmehlíkem, už tam rozebírali, říkali, Ríšo, jdeš na olympiádu, se metě. On říkal, Hašane, vole, kurva, to by to nějak trvá. Kdyby si mohla autenticky to reprodukovat, myslím. A říká, hele, beru tě, jdeš na olympiádu, jsi jednička a já už si potřebuji zapálit, jako jo. Takže takhle mě opravdu, a říkám, jo, děkuji, Ivane, já jsem byl zklamaný po zápase, jo, to nějak dneska nevyšlo, vidíš to, jak to, ale... Takže takhle mě Ivan řekl, že jsem v nominaci na Nagano. Ale to se změnilo, nějak potom shodou klostí se začalo měnit. V říjnu jsem, nebo v říjnu, pardon, tohle byl listopad.
V prosinci jsem překonal nějaký rekord NHL v tom, v zápasech bez gólu a opravdu jsem šel ve fantastické formě. Pak teda jsem se popral se spoluhráčem, takový maličký konflikt jsme měli, ten mě vyvrt prst. Popraví to, to není přehánění, no, tam prostě něco byla maličkost. Michal Grošek, výborný kamarád, ale prostě tam došlo k nějakému menšímu konfliktu. A jak jsem ho držel, tak, tak je tady vykloubil palec. Nicméně dal jsem se dohromady, celou olympiádu jsem podchytal s takovou dláškou tady na palci. Já už jsem to měl zbafala, mi to upravili a ta forma byla vynikající a vůbec ta sezona celá. No. Jestli do toho můžu skočit na turnaj v Nagánu. Dominik Hašek pochytal 129 ze 135 střel. Stal se legendou v České republice, začíná doba hokejová. No já si pamatuju, když jste přiletěl na Staroměstské náměstí. To je památný příjezd hokejistů z Nagána. Nevím, kolik z toho týmu si to pamatuje, ale myslím, že to muselo se oslavit, samozřejmě. To muselo být fantastické uvítání pro vás, než už na letišti. Ne, já si pamatuju i takhle. Já jsem chtěl říct, že co mě tam jako, na to se nerad koukáme, člověk se trošku stydí, když jim tu tiskovku na Žofíně. Tam jako, to bych radši neviděl nikdy, jo, ale... Takhle, on byl možná celý národ, akorát na vás to viděl. Ale po tomto přivítání, já, teďka jsme se o tom bavili, protože jedna tady s paní zákulisí mi dala podepisovat fotku, ona jako 14-letá alka byla na tom letišti a člověk si nepamatuje už detaily, jakže mu to připomene. No, tady je potřeba říct, že my jsme... Berte to, že se píše rok 98, já to často říkám, člověk žije 10 měsíců někde jinde, přijede sem v létě a zase vrací zpátky. Existuje internet, ale měl jsem ho asi teprve rok, dva. Vím, jak to bylo v roce 97, vždycky jsem si namačkal, nebudu říkat tu adresu, jakou tu nejznámější. Teďka jsem šel na záchod, vrátil se z záchoda a teprve tam byly nadpisy, jo. Takže ne, tak to bylo. Takže ten kontakt kontakt je minimální s Čechama, jo? Takže my jsme nevěděli. Já si do dneška pamatuju, jak nám to... Já jsem znal dva politiky. Havel a Klaus. To bylo všechno, co jsme znali, protože člověk hraje hokej, má hlavu úplně jinde, nežije tady. A my jsme přišli na letiště a teďka tam nás někdo vítal z té vlády. Vůbec jsme neměli šajnu. Ještě trošku, nebo trošku hodně v náladě. Já řeknu to jméno, on teda byl naštěstí dlouhej, takže pak jsem říkal, aha, jo, dobrý den, ahoj. A teďka řeknu možná špatně to jméno, mě jsem omlouvám, kdyby se, že Tošovský nebo Tošenovský, Tošovský. Zrovna byl předseda vlády, takže... A ten byl Fous, jenom to se nemocí. Ne, tím to chci říct, že my jsme vůbec nevěděli, o koho se jedná, ale hrozně jsme se těšili, jsme říkali, a jdeme. Dali jste mu autogram a šli jste dál. No... Pak tam bylo krásný různý zážitky, samozřejmě, ono by se, že jo, někteří, bohužel, těch zážitků, nechci říkat, v tu chvíli nemohli tam bejt, protože je musela odvést sanita jiným směrem, jednoho z trenérů, ale, tady to přehnal trošičku, ale já si matu, že jsme hrozně chtěli jít a už jedem za tím, my chceme ještě panu Havlovi jet. Takže jsme se stavili u něho ve vile, tam bylo krásné přivítání. Vím, že jsem tam přehlídl paní první dámu. Paní první dámu. No, a vždycky, a to bylo dobrý, že tam byli s námi lidi, a Dominiku, takže pak člověk, je, dobrý den. Jo, tak to, prostě tak to bylo a všechny to, oni to všichni brali, že jo, a my jsme tak to. Ale je pravda, že už i pak u toho pana Hale, tak a jedem na Staromák, takže už my jsme se hrozně těšili na ten Staromák, jo. A to bylo takový, pak ty věci, na který já ne, a věřím tomu, že nikdo z celého mužstva, a nejenom z mužstva, všichni, kteří jsme patřili, to jsou momenty, na který nikdo jiný nezapomene a vždycky na to budeme velmi hrdí. Ano, a dokonce i maminka, která čekala na letišti, tak říkala, že tak jako teď v Nagánu tě nikdy usmívat se neviděla. Tak chcete-li vidět jeho úsměv, stačí, aby vyhrál olympijskou medaili, je to tam? No a pak přece ještě, tady to trošku pokles, opadlo, a ty si letěl do Buffalo a tam bylo další přivítání. Tam bylo kolik, 2000 lidí? Jak se to vezme, já už si nepamatuju čísla, abych tady nikomu neto, My jsme letěli všichni ještě společně druhé ráno, celá NHL kluci, to bylo 12 lidí, jsme letěli do Amsterdamu, nebo
někam do toho, asi Amsterdam. Tam jsme byli všichni ještě a pak tam už jsme jako letěli každý jinam. A já s Ríšou Šmahlíkem jsme letěli do Detroitu a byl tak unavený. Já vím, že jsem nepamatuju, jak jsme se vzlítli a nepamatuju, jak jsme přistáli. A Ríša se mu otřepal, už jsme tady. Já jsem myslel, že jsme v Buffalo, my jsme byli v Detroitu. Tak jsme přelezli na druhé letadlo a mysleli jsme, že na nás někdo bude čekat, nám slíbili, vezme nás z letiště domů. Ale na tom letišti to znova, jakoby ty oslavy, to bylo moc hezký, nebo nečekaný, takhle, my jsme byli unavený, tak jsme museli, tam bylo hodně televizí, prostě my jsme nevěděli, že přijedeme do jiné země a že tohle to ještě jednou budeme absolvovat. Tak to bylo zajímavý, ale jedna z nejzajímavějších věcí byla, že já jsem přijel do svý čtvrti, kde jsem bydlel a koukám a tam každý, abych nepřeháněl, třetí barák měl na svý garáži vyvěšenou českou vlajku. Já nevím, kde si ty lidi to ušili, kde to... Museli si to ušit. Ale bylo to... Vy jste v jiný zemi, vy porazíte jejich mužstvo a přesto v té Buffalo v tu dobu byla taková atmosféra Ríša Šmehlík a já, kteří jsme tam hráli a opravdu ta atmosféra, že nám ty lidi tak fandili za ty naše výkony, jsme dělali pro ně. Takže my jsme najednou to... Ta Česká republika byl jejich favorit a měli hroznou radost. Asi neměli rád, že jsme porazili USA v ve čtvrtfinále, ale pak, že jsme vyhráli, že nám hrozně fandili. A to bylo pro mě... A já jsem byl z auta a tam nebylo tam moc lidí, jestli tam bylo 15-20 lidí, z toho nejvíc dětí z té čtvrti, ale to mě opravdu... A já už jsem byl tak unavený, říkám, chci jít spát. A když už teda jsem v tom povídání, jak to bylo Buffalo, přišel za mnou ještě prezident po cestě domů autem nebo na letišti, někde tam přišel a říkal, Dominiku, my bychom rádi si odvázali ty medaile. A my bychom s vámi ještě zítra je zápas. Já jsem chtěl chytat samozřejmě zítra hrajem s Torontem. Jo, já jdu chytat. Už to byl zápas NHL teda, my jsme se takhle vrátili. A my bychom vám ještě hrozně rádi dali ty medaile ještě na lidi před těma lidma a zaspívali bychom vám, zahráli vám vaši hymnu. Já jsem říkal, no to je od vás moc hezký, tak jo, my přinesem ty medaile a můžete nám, to je hezký. A on říkal, no ale my jsme, někdo by vám měl zaspívat hymnu. A my jsme slyšeli, jako, že máš někoho, kdo by vám to zaspíval. A říkám, no, já nevím, jako, no tak... A říká, prej na Floridě žije nějaký matucha. A já říkám, a já co? Jako, a teďka, když to vyslovoval asi po druhý nebo po třetí, tak jsem říkal, jo, matuška. A on říká, jo. A já říkám, no a ten by vám to mohl zaspívat. A já říkám, no, to by bylo krásný. No. Takže oni druhý ráno pro něho poslal letadlo, přiletěl do Buffalo a večer... Před tím vyprodaným stadionem je 18,5 tisíce lidí nám, mě a Ríšovi a Alexii Žitnikovi, který teda byl stříbrnej, taky ho tam jako mu to dali, tak nám dali ty medaile a pan Matuška nám zaspíval hymnu a to... Já si myslím, že žít v jiný zemi a ta komunita, co tam pro nás, pro mě a pro Ríšu Šmahlíka udělala, to bylo takový, že to jsou taky věci, na které člověk nezapomene a hrozně si to cení, proto tam taky pořád lítám a mám tam k ním určitý vztah, který prostě se nedá smazat a jsem rád, že ten vztah je. No já jsem... Ano. Ne, tak to, kdy v tom roce 98 to bylo národní šílenství, dokonce se tehdy říkalo Hašek na hrad. Pamatuju si, a když jsem šel z kabiny v Nagánu... Šli se asi 4-5 kluků a šel s námi, tak jak báli se, aby vždycky šel s námi někdo dospělý. Někdo z vedení. To se chovat jak děti, no. A my jsme šli pěšky do Českého domu. Ten Český dům byl asi slabý půl kilometru, 300-400 metrů od toho Big Headu, tak se jmenovala ta hala. A byl, nepamatuju si jméno, byl to šéf našeho olympijského výboru, jsem zapomněl jeho jméno, tehdejší... Zapomněl jsem ho. A on najednou někdo mu zvonil, mu říkal, tak s ním někým povídal a mu říkal, Dominiku, někdo tě tady, někdo by s tebou chtěl mluvit. No, říkal, jo, dobrý, mi to dal. A na druhé straně někdo ráčkoval. No. Takže představil se mě, že jo, já jsem tady prezident český naší země, pan Havel. Takže jsem, on mi to neřekl, když mě dával ten telefon, jo, tak jsem říkal, dobrý den, pane prezidente. On mě říkal, Dominiku, tady vás všichni chtějí mít na hradě, jako, takže já mám si to teda zbalit, ty věci. A já mu říkal, pane prezidente, buďte v pohodě, nic si nebalte, já ještě chci hrát pár let hokej, takže buďte. Takže to byla taková krát. Takže jsme se zasmáli, on si zasmál to. Pak jsme se viděli, že jo, asi za necelých 48 hodin u něj... Ano, tam jak se čelidl jeho děšenu. No. Ale a chtěl jsem se tam, no ale jasně, tehdy v roce 98, ale pak se říkalo ještě častějc,
tam jsi byl ve hře. Ty jsi říkal, že letos, v roce 23, nechceš kandidovat, taky jsi nekandidoval. Ale že to nevylučuješ v roce 28, konec konců bude 30. výročí na Gana, to by se hodilo. Ne, já to řeknu, je to něco, co mě zajímá určitě. Řeknu to, tak teďka jsem... Já už jsem tady s ním jednou říkal, nebo já už jsem teďka za poslední týden díky Nagánu jsem už dal tolik intervjuů, že už se mě plete, co jsem kde říkal, jsem neříkal, ale tak případně to zopakuju. Já mám rok a 3 měsíce starého syna, nebo mladého, malého syna, ano. Takže to je hodně práce. Jsi říkal, ještě nemá brusličky. Takže ty priority jsou jaksi trošičku jiný, než nicméně tím chci říct, že ti kandidáti, kteří letos byli, že byli velmi dobrý a že nebyla, a já jsem hlavně necítil, že teďka je ta pravá chvíle a myslím si, že byl lepší než já úplně na rovinu. Ale takže nikdo neví, jak za 5 let. Tím si říct, že nevíme, co bude za 5 let, nevíme, co bude za 10 let a jaký touhy, touhle je takový jiný slovo, jaký priority budu mít a co bude. Je to něco, co mě zajímá, čemu bych se pomáhat lidem, je něco, co mě vždycky bavilo, ať už brance, svým spoluhráčům, svým fanouškům. Nebo na hradě. Nebo na hradě. Uvidíme, co bude za 5, za 10 let. Já v žádném případě nic nevyluču a je to něco, co mě zajímá, ale uvidíme. Uvidíme za 5 let. Dominik Hašek.